Jo! Pardon, já tady pracuji na svojí nový knize. Mm-hmm. Mrtvý město se to bude jmenovat. Víte, co to je? Mm-hmm. To mrtvý město. To jsou přesně takový ty místa jako Bubny, Florence, nákladový nádraží. Jo? Místa, kde by to klidně mohlo žít. Ale nikdo tam není rád. Mm. No. Zajímavý. To bude bestseller, pane. Bude bestseller. A kdy to tak zhruba plánujete vydat? No, za 5-10 let. Až tomu vychytám všechny mouchy. Ale to byste si měl pohnout, protože za pár let tyhle místa budou žít. No, aby tady potom jediná mrtvá věc nebyla ta vaše kniha. To by mě zabilo, pane. To. Nový život zanedbaných míst. To je plán.